Třeba u dalšího Let's Play z multiplayeru z Minecraftu s kokosem. To je máma. Čaute lidi, já jste vítám u dalšího videa z Minecraftu. Přímo tady s Bogilánem, sorry. Ano, s Bogilánem. A můžete se všimnout, že už máme druhou postel. Hej, Bogi, ty jsi dal to, ty Stonebreaker do toho? No, do čestky. Jo, já ty budu potřebovat. Za to tam takže Boglián asi vydá zase kopat. Ale půjdeme do kejvky a já jo, zatím tady budu ukážem, kolik máme cobblestone. Máme fakt dost cobblestone. Jo, ale většiny jsme už udělali toho briky. Takže to je máme půlka, co jsme měli. Tři staky a já už te půlku staku vystavil tady. Máme docela dost jídla. Si můžete kouknout, máme 3 syrový kotlety, pak tam máme 32 pečených, 15 propečených stejků, 8 kuřat, 6 stejků neopečených a máme vedle bariáku hned další prasata, takže pohod. A dneska půjdeme do kejvky a budeme se věnovat, nebo já se teda spíš pak budu věnovat zahrádkářstvím, protože tady budu pěstovat právu. Ano, a já si udělám ještě torčky. Já jsem se v tom videu už vrátil několikrát do toho, do skladu. Hej, kámo, tady je uhlí, tak já to tady nechám a pak můžeme vytěžit. Čtyři torček, to snad bude stačit na chvilku. A doufáme, že se nám ten předchozí díl líbil. Na YouTube by měl být dneska, což je kolikátýho? 21 nebo 20, nevím. Ne, počkej. Včera bylo 18. No, tak dneska. Ne, 19. No, tak dneska je 20. Ano, dneska je 20. No. A je čtvrtek? Jo. Čus, zombuní, jsi se skalo. Ty jsi v té kejvce? Jo. Víš, co by teď byla sranda, kdyby na mě někdo skočil ze zadu. A tady půjdem dolů, nebo rovně? No to je půjdem rovně, my jsme ještě nebyli. Už máme jakože udělaný set homey, protože jsme se vyspali. On mi zničil torčku, to je hajzl. Vyspali, takže už máme všechno udělané, což je dobrý. Já si musím proto. Mě to skočila na lištu. A jedním tabulka. To se někde slyším zombuní. Tady to bude hustý, koukej. Až tady bude voda, hej bugy. No. Čum, až tady bude voda, tak budu moc skákat rovnou tam. To je sranda. Tam je to chlipa. Chlipa. Chlipa jsem to debil. Já nemám krumpáč, on byl. Další. Skelík. Ježiši, kolik tady creepů. Nic se dalšího tam stojí. Jáži. Jázeš. Já jsem schodil dolů. Ani na ní. Můžu na tvé. Tady bylo minulé další železo, tady je uhlí, tady je nic, kromě hlubíka teda, sousedé, čtyři, smáty. A dostal lak. A našel jsem, ne, našel jsem východ. Čau, máš se dobře. Jo, to jsem nevím, že tady ukázal, že jsme našli takhle strhlinu. No, já bych se ti pohladil, ale já tam nedošel, sorry. Takže jsme našli tamhle strhlinu, tam je celá láva a mělo by tady být i teda nějaký železo, takže jdem zpátky tam a půjdem do další části. Jdem sem. Jdem zombák. Má jí dostanu řetku. Další. A další. Sakra, už vedle. A
další, ježiš, tady někdy spavne určitě. Tady je hrozně moc. Tady je to furt a furt dolů. Tady se to zase rozvoluje. A našel jsem železo. A další. Ty vole, já jsem si hodil. Teď jako kise. Takový brnka. Krásný, jo, nech mě dejt. O, a mám helmu z toho. O, hustý. Nikdo mě neotravuje, můžu kopat. Okej. Okay. Čím má to naši pevnost? Snad vydrží něco, nějaký útok zombíků. Máme to super udělané dveře. Funguje to i jako pas, protože ty zombíce a čarodějnice, už se jsem chtěl, jsou úplně fakt blbý, že oni na nás vždycky potávají, tak jim taky střítá, tak je zabijete. Oni vždycky tam čekají na tom, tam na, prostě, na tom, ty za další zombí, bože, umři. Jo, kolik je tady zombíků? Dost, ne. Ale ještě jsem nenašel spavner. Tady je zombíků jak nic, ale ještě jsem nenašel spavner. Když je najdeš, tak jsou jen farmu. Mhm. Další železo jsem našel. Dobře. Jo, ne. Ty jo, creeper. Jdi pryč! Je to tobě. Jo, já jsem zapomněl skočit z díry. No, jako ne, není po mně, ale skoro mi zabil. Mám nič. Vyrápeč. Bože, kam to všude vede. Další železo, a to je to vede zase do... To je konec, naštěstí, tam nemusím chodit. Další železo. Se hned vykupem. Protože by jsem na něj pak zapomněl. Co dozvoje. Tam je trochu zásoby. Mohu další. Další dva kusy. Tady další tři kusy. Takže tak máme železo. Tady další. Aha, já zašel do další části té trhliny. Kousek od toho. A vede to furt dál. Tak to bude nahoru. Takže tam půjdu. A mám pro tebe tu kroužkovou helmu. Dík. Když tak já mám tady brnění, tak můžu, ty už mi dochází. Já vám nemusím. Uhlí zatím kopat nebudu, protože si můžeme vždycky přijít. Mm-hmm. Pan creeper tam je. Asi. A mě se tam svítí, já nevím, kde jsem byl a kde ne. Další železo. Jenom já budem železní pánové. Se koukne, kolik ho mám u sebe. U sebe mám 29 železa. Nevypečenýho. A v česce máme ještě asi 23. Jak to stojí zombík u té hlavy. A, neviděl. Tady uděláme nebezpečný krok. Uděláme si most. Nebezpečný krok, bugliana.cz. Aha, tady to je zase dolů. Ježiš, skelici. Dva půl hátka, dvě hátka. Jenom já se bojím, když já mám dvě hátka. Ještě, že tady mám ty stejky. Ale je to furt nahoru. Musím tak 32 železa. Co bylo?
Chvíli do torčky, tak půjdu vnitř. A to je zase nahoru. A to je úplně klikatý. To nevíte, kdy to půjde nahoru, kdy do vám došly torčky. A tady to vede zase nahoru. A já bych si vlastně mohl vykopat tady nějaký uhlí a udělat si další torčky, takže budem dál. Já půjdu dál. Budeš ti vidět. Tak je to bude stačit. A tady dělat steky, 6 uhlí, tak. A na dalších 8 torček, což je docela dost, na to, že jsme měli 2 steky. 1, 2, 4, aha, to vychází. Železo. Nic, žádný železo. Já mám 34 železa u sebe. A to jsem ještě nevykupal tuto. Tady to vede zase dolů, on bože. Co máš do krásnou týžku? Tady to vykupal dole. Ne torčkou. Tak a jdem dál. Další železo. A půjdu tady nahoru. A zase mi někdo píše. Další železo. Takže vykopám toto. A jdem toto druhý a půjdem domů už. Souhlasím. Souhlasíte lidi? Já teda souhlasím, protože máme docela dost zásob. Na jídlo se ještě vydáme. Dneska. A tady to vede zase dolů, ale my nemáme torčky. Tam to vede nahoru. Tady točím můj koncení točku. Pokud se tam se to vede. A železo. Jen tam creepy, takže mám dost času. Kdybyste neviděli, tak já vám to zase znovu podobně budete vidět, když mám točky. To je položený. Prosím, ať se nepřijdou ty creepy. Tak, ty jsi doma? Já se na to vypouknu. To si dáš se na nule. Co? Spat jsem. Chyste. Chudáček bublí a nespat. Spíš. Takže jsme doma, máme, našli jsme 57 železa. Což je úžasné. Teď tu máme 57 železa. To je fakt strašně moc. Úplně bohatý. Máme bohatý a já dvakrát zase. Tady máme další 23, takže tuto si vypálíme. Chceš tu hemu? Já ti na tu hemu. A já jim oxiduje před dveřma zombík. Já ti tam razím ty meč. Seš. Já ti chci dát hemu. Jako direct z cest. Mhm. Seš. Kdy jsi tam, kudy jsi tam dostal pro pochá? Kam jsi? Nahoře ty chtěla. Kam jdeš? A jak jsi tam dostal nahoru? Pojď ven. Tady máš schody ty chtěla. Aha, na. Díky. Jsi za trochu jedničená, ale to jsme nevadíme. Fakt hodně jenom zničená. Já už nemohu helmu, takže nechceš třeba ještě chestplate? Mhm. To je takový kuřatý vlasy na tobě. Ten je topír. Já jsem potkal minulé víčku, ale nestihl jsem jí to zabít. Mám pro tebe druhý úkol. Creeper. Jaký? Jdi žít dřevo. No, to může jo. V noci. No tak až ráno. Ještě tam někdo vše fikne. Pojď sem ty creeper. Jo, pojď. To se vyspat na ty chtěla.
Boom, I'm a thing. Tak jenom spát. Já budu první v posteli. Kdo bude první v posteli, dostane mrzlinu. Teď nemůžu do provodu. No, já už vím, co vlastně jsem chtěl dělat. Bogi, fakt ale půjdeš těžit dřevo, tak? Jo, půjdu. Dík. A co tam bude? Už máme jenom dva staky. Všim se mě. A na co nás tady bude, že máme kamenej barák? Nevím, ale třeba se vždycky vidí. Jo, no. A koukej. Tak ne. Jsou blízko ty mobové. Jak bude zvolit všechny. A kde já ženu nevidím. Přesně. Au? Tady je. Někde. Máš ho? Jo, jsem čantovaný nukem. Oh, jdi ven. A, já jsem mrtvej. A jdu půjčit. Čiže tam, a, pardon, za lagy za skutečný. Jo, já ho dostal na jednu ránu. Na brnko. No, já mám ten luk, aha. Děláš se, hej, jaj. Snipče. No piče! Neber mi prosím ty věci. Jo. Už mi je sebral. No, počkej, no, tady jsou moje, ten luk je můj. No, au! Hej, co ty tady boucháš furt? Creepři. Odkud běhaj? Bogi, já ti musím dát ty věci. Odkud běhaj to boha? Dělaj meč, vem se hlavně tuto, vždyť si dám potom. No, hlavně ten luk. Kde jsou, já nevidím. Tam je co spajte nahoře. Kde? Tam. Hore. Jo. Co, ty to sejmul? Já se udávám. Neřekl bych. To teď už mám. Dej mi ten luk. Ne. Já ho zabil toho skrta. No jo, ale nic já to. Dej mi ho, dej mi ho, dej mi ho, dej mi ho. A botí, botí. Jo, botí. Myslíš tu ty? Ty žlutý botí. Máš to tam džuzně. Jako ještě, že jsem to železo dal do pece už. Pojď spadě. Co zajímavého, ne? Povinně psát z. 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 Takže ne? Mám tady vypečený železo asi tak 20, ano. Už, jdi to spát. A peče se tam dalších 30. Teda jdi pro dřevo. Já hned, já se jednu se kvěpu stejně. A máme docela velký zásoby toho železa. Počkej, co jsem to chtěl těžit? Jo, já už vím. Veskry, sekáry. A tady mám další doly, takže tam někde taky půjdeme, nebudeme chodit furt jenom ty kivky, kterou jsme stejně už celou prošli skoro. Kromě té trhliny. Kamikaze! Proč se portuješ ke mně? Abych byl rychlejší nahoře, no. A. Nesnažím tu ty vysoký stromy. Jsou moc vysoký. Jsi mám dal. Já tu udělám schody. A vím, kde mám tady taky dobré místa na schody. Aby jsme za tady furt nemuseli vyskakovat. Hej, ale my budeme mít týhle něco. Jo. Nevíme, co bych jsme vám k tomu říkali, teda aspoň já, jakože zajímavýho. Já mám málo Hunger Barů a mám sedm. To je zajímavý. To je zajímavost. Málo... ...krutých srdcí. Čeho? Krutých srdcí. Co bys chtěl mrtvý srdce? Oživte se. Na co mám myslel živou šulení. Tak, máme 15. 17 toho dřeva, neudělaného. A, to znělo trochu divně. Věc dvoj smyslu, že tam mám ještě ten starý krapťák. Kdo tady kopal tu díru pro boha? Petře? Jana. Tak normálně víc tam někdo přijde ze zbíječku a začne kopat díru. A tak tomu být creeper třeba, když byl u mě. Jo, creeper, ale creeper neudělá díru takhle rovně do země. Jo, aha. No tak možná se tam něco vloudilo.
A o tom Tady ještě ten náš začáteční ten stojánek. Dobře, já to vyskočím. Hele, já mám šel další kivku. Spěr. A tam teď nebudou chodit. Takže jdem pro další dřevo. Dáme ho 22. Kolik ho chceš, tak vydržíme. Ten. Má stack a půl. Necelý stack a půl teda. Půjdu trochu dál. Mám jen buď někde doma, jo. Jo. Oh shit. Jážiš, díro. Koupat další strom. Shit. Kašlu na to. Tak jsme asi skončili. A už domů. Dej mi ten look. Tak co, já jsem měl svůj. Já potřebuju trávu. A vezmu rovnou železo. No, vezmu ještě jeden let tam. Tráva, ale stromy. Tráva? Jakože normální tráva na slunka. Normální v trávě. A kde jako tady změním? Tady se vám tuto bombusy. Takže za můj barák. Za náš barák. K vám. Prostě jak máš tu naši poudu, no. Tak vyjdeš. Kde půjdeš doprava a tam nic. Jo, tady, díky bohu. Takže děkuju samozřejmě bohu, ne bohu, já nevím. Ano. Bůh vlastně naplní všechno, že jo. Bogiliánovi a Bogiliána řekne kokosy. Já mám jenom dva stringy. Já potřebuji trávu. Bys chtěl, co? Chtěl, no. No, popáváme si. A půjdem, co budeme dělat? Co budeme dělat? Co budeme dělat? Koukneme se tam trochu dolů. Čunice, jebo příce, jebo pak vám dolů. Tak je tam nějaký. Ať mám jedna dost. Už dochází. Jdu za tebou. Ty jsi nedokopal tam ten strom. Ano. Tady máš trávy hrozně moc. No, ne jako úplně hrozně moc, ale je to i tráva prostě. Na konci je to úplně uklikat myš k smrti. Pak se vrátí semínka. Takže to cleanse. Minulý díl byl tak okolo 35 minut. Nějak tak? Co? No jo, 34. Nějak tak prostě. A to, ty vole, já se hled. A to je voda, aha. A to je jedno, dům. To ten bychom mohli pomalu ukončit, ne? No, mohli bychom ho ukončovat, protože nechcem, aby byl zase okolo 30 minut. Takže... Já tam zabiju nějakého pavuka, nebo co tam je. Puky. Doufám, že dostanu stringy. A jdem na něj.
Takže v příštím díle si ukážeme, co jsme tady všechno vybudovali. Protože dneska jste to ani moc neviděli, protože... Ano, dneska jste viděli jenom, jak Bogliano sbírá železo. Nejsem rasista. Nebudu rasistický. Tam máme zvyčaj. Jak škoda. Ale víc se nám dá. Jsi rasista? Jo nebo ne? O, máme stok a 16 železa. A tak to. Já jenom nějaký. Nemáš náhodou u sebe jeden, nemáš u sebe náhodou jedno vlákno? No. A máš tady 6 semínek. Tak se koukni na to dobedne. Mám tady jsou dvě, tady je jedno další. No. Tak já si udělám luk rovnou. A bude Bogliano luk, lučišník. Bogliano luker. Luker? To je dobré slovo, ty dobrá Čecha. Lukerář. Lukerář. Tak. Protože kokos má enchantovaný luk, tak já se neudělám aspoň normální. Tady mám ještě k tomu šípy. Nabr všechny, jo. Co? Nabr všechny. Uděláme jiný. Jo, tady pírka a tady ještě flinty. 15 flintů, ještě pírka, nevím, to chodí. A pušky by tam nebyly? Co? A pušky by tam nebyly, když jsou tam flinty? Ne. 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 O, už mu obývají hangabary. Takže já si tady odložím můj krásný luk. Takže si ho nemůžu dát pod postel, aby ho někdo neukrát. Já si musím najít cíl. Takže my se s váma rozloučíme. Ještě vám ukážu kokosovo tady věžičku. Ne, to ukážeš až příštím dílem. Jo, bude to zajímavější. Ať se těší na příští díl. Tak jo. Takže těšte se na příští díl, budem dělat hrozně moc věcí. Dnešní díl jste viděli jenom, jak Bogliano sbírá železo. Tak. Železo. Takže máme hrozně moc zásob toho železa, máme stack a 16. A uvidíme se u dalšího dílu. Já se s vámi loučím a doufám, že i kokos. Čau lidi. Takže těšte se na další díl, lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte a čusté.